Gardo, na ramenu! Pojď! Velitele jedné jednotky, které se zúčastní slavnosti v Jičíně, jsme si pozvali k mikrofonu. Mohli byste nám říct, jak se vaše jednotka jmenuje? My jsme otočenatka garda, politická z Police nad Metují. A jaká je vaše další činnost, kromě toho, že se zúčastňujete takovýchto akcí? No, hlavní náplní naší činnosti je střelba historických zbraní. Předovek a kanónu a tak dále. Máte další nějaké cvičení v prostných třeba? No, taky máme. Cvičíme to naše pořadové, aby to jako k něčemu vypadalo, když máme takovýhle veřejné vystoupení, aby nebyla ostuda, tak trénujeme. Tak jo, děkujeme za rozhovor. Před zahájením akcí jsme si pozvali k mikrofonu další zúčastníky. Chtěl bych se vás zeptat, jak se jmenuje vaše jednotka? Jsme 6. prapor polních myslivců z rakouské armády, jinak domovskou příslušností z Náchoda. Další otázka, jakou máte hodnost? Unterjäger. To znamená co po česku? Zhruba asi jako desátní. Tak jo, děkujem. Dobrý den, můžeme vám položit otázečku. Vy jste v jaké funkci tady dneska? Já jsem nadporučík v 71. pluku, Krsek jmenuje, a jsem tady jako zástupce domácího pluku historické jednotky ze železnice. Historická jednotka ze železnice půjde teďka v čele průvodu, bude jako první, bude zavadět ostatní jednotky na náměstí, no a mne si vyvolí, abych tady seděl na kozlíku a dělal čestný doprovod pánům starostům Jičína a města Erbachu. Tak jo, děkuji za rozhovor.
Ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové, 16. hodina uvěřila. Vítáme se, jak se v tuto chvíli ještě nedorazí, ale to vůbec nevadí, aby naše slavnostní setkání tady u příležitosti 130. výročí Bitvy u Jičína nemohlo začít. Kočár je také již připraven opiakr k tomu, aby odjel. Tomu dnes přesně 130 let u Jičínem měly výstřely jedné z největších válek minulého století. Přestože to je doba měřena délkou lidského života, pro nás již velmi vzdálená, měli bychom i za touto válku vidět tisíce zbytečně zmařených mladých životů. Tato válka musí být pro nás momentem, že silou a násilím se nedá měnit svět. Proto přeji nám všem, aby boje a bitvy už byly jen takové, jaké nás za chvíli čeká na našem náměstí. Jsem rád, že tu jsou dnes s námi zástupci našeho partnerského německého města Erlachu se starostou Uwe Hartmannem. Jejich návštěva Jičína je víc než symbolická. Naším setkáním chceme definitivně říci, že jsme vyměnili výstřely za přátelská setkání. A tak by to mělo být všude a s každým. Přeji vám všem i přes dnešní deštivý den hezké odpoledne. Dorazila armáda i Hradní králové. 2. července měla odpočinek a 3. července měla bitva u Hradce Králové, která skončila porážkou rakouského vojska, jeho ústupem na Moravu k pevnosti Olomouc a odtud na obranu Vídně. Pane hejtmane, dovolíte, já bych jenom do toho vstoupil, aby diváci, kteří jsou na vzdálené straně náměstí, viděli, právě přichází ruské vojsko. Dne 6. července. Takže mi vám dovolí představit hudbu královského pruského prvního gardového pěšího pluku z Hradce Králové. Potom dál jednotku královského pruského gardového střeleckého pluku, který nám přijel z Brna. A potom jednotka královského pruského prvního gardového pěšího pluku. Praporupolních myslivců České Skalice.
Veterka prezentovala praporečníka tradiční historické jednotky CK 6. praporukovních myslivců z Náchoda. Dovolte bych vám prezentoval praporečníka jednotky ostrostřelecké hrdy z Police nad Metují. Dovolte, aby člena hudebního sboru tradiční jednotky 9. husarského pluku hrabě Nárašlího.
Bataillon, fire!
Takže máme po urputné bitvě, zavolali jsme si k mikrofonu jednoho z vojáků, jak se vám válčilo? Válčilo se dobře, až na to, že jsme před začátkem bitvy silně namokli, takže přestože perkusní zbraň není tak citlivá jako zbraň křesadlová, tak přeci jenom někteří z nás měli problémy a proto už před samotným bojem jsme odpalovali ti, kterým teda nevyšla rána. Jinak počasí, který nás celý den jako zrazovalo, nám nakonec tady vyšlo, takže jsme rádi, že všechno máme zdárně za sebou. Víme u vás taky, že jste jeden z hlavních pořadatelů. Máte přehled, kolik vojáků se zúčastnilo této akce? Přihlášeno a i skutečných účastníků je 285 z regimentu vojenské historie 660-tníků od vlastně Plzně 35-tníků až po 8. Brněnský. Takže zhruba těch 285 lidí. Takže akce se nakonec zdařila, takže děkujeme za rozhovor. Děkuji. Jak jste na tom byli sraněnými? Bylo jich hodně? No nebylo, protože byli moc daleko. Takže jste nemuseli ani zasahovat? Tak zasahovat jsme nemohli, protože při bitvě marketa jako zdravotní sestry nesmí do pole. To se sbírá až teprve po bitvě. A ranění žádný tu nezůstali, tak mají smůlu, no. Na bojišti nám zůstali dva kanonýři. Dobrý den. Kolik jste toho vystříleli? No, dost hodně. Skoro 15 ráno. Asi 14 ráno. A z jakého jste regimentu, nebo jak se jmenuje váš útvar? Jsme ostrostřelecká garda politická, police nadmetují. A kolik vás je v tom útvaru? 23. Tak jo, děkujem. Dovolím si všem poděkovat jménem pořadatelů, neboť myslím, že i pro vás, pro všechny to byla, když už nic jiného, podívaná, která jen tak není k vidění. Ještě jeden!